Ahoj malí věci, opět si ukážeme nějaké experimenty a protože se blíží Velikonoce, všechny se budou týkat vajíček. V tomto experimentu si ukážeme, že slaná voda opravdu nadnáší. Už jste to určitě slyšeli od maminek, když jste jeli na dovolenou k moři. Tady si ukážeme, že mají maminky pravdu. Vezmeme syrové vajíčko, dáme ho do vody. Stačí do nějaký vyšší sklenice, ale tak, aby se nám to tamto vajíčko vešlo. Vezmeme sůl a přidáme do vody. Patrně mícháme. Snažíme se, aby se nám ta sůl rozpustila. Na míchání můžeme použít asi spíš špejly, aby jsme to naše vajíčko nerozbili. Pro tento pokus je lepší použít syrové vajíčko. Tak, zatím se ani nehne ode dna. Tak. Momentálně jsou v roztoku 3 lžičky a zase mícháme. Sůl mám rozmíchanou a přidávám další. Čtvrtou lžičku. Pátou. A šestou. A opět míchám. Voda je rozmíchanou solí lehce zakalená. Ale vajíčko nám pořád neplave. I když už si můžete všimnout, že při tom míchání je takové lehčí. Přidáváním soli se zvyšuje hustota té kapaliny. A postupně se vyrovnává hustotě toho vajíčka, které původně bylo u dna, protože mělo vyšší hustotu. Teď bylo i vidět, tak se to vajíčko maličko poskočilo. Tak. Musíme přidat ještě víc soli a přinutit vajíčko, aby plavalo úplně u hladiny. Tak, a tady je důkaz, že mají maminky pravdu. Slaná voda opravdu nadnáší. Tento experiment začíná úplně jednoduše. Vezmeme syrové vajíčko a zalejeme ho celé octem. A pak už stačí jenom čekat. Tak a takhle vypadá vajíčko již po několika hodinách. Jsou tam vidět ty bublinky, které vznikají reakcí octa a té vaječné skořápky. A na povrchu už jsou vidět zbytky té vaječné skořápky. A budeme si muset ještě chvilku počkat. Takhle vypadá vajíčko po 8 hodinách.
Skořápka je pořád relativně pevná. A takhle vypadá vajíčko po celém jednom dni v octu. Zbavilo se úplně celé skořápky a je jakoby gumové. Ho psá jako hopík a když se ho pokusíte zmáčknout, tak je na dotek měkké. No a abyste nám věřili, že to je opravdu vajíčko, že jsme tam nedali žádnou atrapu, tady moje asistentka se podívá, co uvnitř. Tak, bylo to opravdu vajíčko. Tak a teď si ukážeme ještě jeden experiment, který je lepší teda zkoušet s někým dospělým, protože přitom potřeba zapalovat svíčku. Vezmeme si zase syrové vajíčko. Já už mám takové špinavé, protože už jsem se ten pokus zkoušela dopředu. A dáme ho přímo na tu svíčku. A takhle ho postupně budeme pálit a bude nám, na vajíčku nám budou vznikat takové černé skvrny ze sazí. Nejde to hnedka, musíte si dát záležet. Ale je důležité, aby vznikla souvislá, tmavá, černá vrstva. Nestačí, aby to vajíčko bylo jenom tak flekaté, ale opravdu tmavá černá vrstva. Jako třeba tady, nevím, jestli to vidět. Ta tmavá vrstva, co tam vzniká, tak to jsou saze. A jak určitě víte, když jste někdy měli špinavé ruce od sazí, tak to se strašně špatně ve vodě umývá. Tak. A tohle efektu my právě využijeme v tomhletom experimentu. Já si myslím, že takhle už stačí. Můžete tak určitě zkusit posazit celé vajíčko, ale pro to, co chci ukázat, to stačí. Je takhle skleničku s vodou. Vajíčko si radši vezmu do leští a ponořím do vody. A teď můžete vidět, že tam, kde jsou ty saze, kde to bylo nejčernější, tak vajíčko je jakoby stříbrné. Tady ten efekt vzniká tím, že ty saze, jak jsou nerozpustné, tak se mezi vodou a tím vajíčkem vytvoří maličká vrstička vzduchu. Díky níž vypadá vajíčko jakoby postříbřené. Jakmile to vyndáte, efekt zmizí. Na tento pokus budeme potřebovat láhev od kečupu. Například může být i od mléka skleněná láhev. Jediné, co je důležité, aby tenhle ten uzávěr, tady to hrdlo, bylo dostatečně malé, aby se na něho dalo posadit vařené vajíčko. Pak budeme potřebovat zapalováč, kousky papíru. Tento pokus se ne vždycky povede na první pokus, tak je asi lepší mít těch vařených vajíček trošku více. A co se nám tu vlastně stalo? Tím, že jsme zapálili papír a hodili ho do láhve, tím se vzduch v láhvi ohřál. Když se ohřívá vzduch, tak se rozpíná, zvětšuje svůj objem. A
Klidně jste si mohli všimnout, že když tam dáte to vajíčko, tak ono maličko také poskakuje a ten vzduch ohřátý z té láhve uniká. Jakmile ale oheň zhasne, vzduch začne opět chladnout, zmenšovat se a to je právě to, co vtáhne to vajíčko dovnitř. Ten podtlak vzniklý láhvy a ten atmosférický tlak, který vlastně vtáhne, vtlačí to vajíčko dovnitř do té láhve.